Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Vážení a milí posluchači, vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 10. června 2022 a připomínáme si odporný zločin, který byl před 80 lety spáchán německými nacistickými okupanty, který vyhladil obec Lidice. A teď na nás čekají aktuality dne. Jdeme na to. Uprchlíci v Německu začali soutěžit o teplé místo pod sluncem. Na jedné straně se ocitli uprchlíci z Blízkého východu a na druhé Ukrajinci. První říkají, že oni tady byli jako první a žádní Mikolové tady nejsou vítáni. Minimálně 3 lidé zemřeli při střelbě ve Smithburgu, Marylandu, uvádí policie. Podezřelý byl postřelen při pokusu o útěk. Nyní je muž v nemocnici. Ceny potravy na pohonných hmot v USA rostou a lepší už to nebude. Ale takový je plán. A možná také není. Ministerstvo financí USA připustilo, že protiruské sankce vyvolaly růst cen ve Spojených státech. Šéfka rezortu Janet Yellenová varovala, že v krátkodobém horizontu by se nemělo očekávat zlevnění. Navrhla také vytvoření koalice států, které uvalí sankce proti Ruské federaci, aby restrikce byly v uvozovkách efektivnější. Nizozemsko a Dánsko jsou proti udělení statusu kandidátské země EU Ukrajině, píše Bloomberg. V případě Amsterdamu se agentura odvolává na zdroje v případě Kodaně na depeši. Dánští diplomaté podle agentury podotýkají, že Ukrajina nedělá dost proto, aby zaručila demokracii, právní stát, lidská práva, respekt a ochranu menšin. Je potřeba zásadní zlepšení. Německo navrhuje udělit Ukrajině status podmíněného kandidáta jako kompromis, píše Bloomberg. Embargo na dodávky plynu z Ruska zničí evropskou ekonomiku, říká maďarský premiér Orbán. Tak pro koho je to výhodné? Sky News uvádí, jak výrobci zbraní vydělávají na ukrajinském konfliktu. Mezi hlavní v uvozovkách příjemce patří američtí dodavatelé Raytheon, Lockheed Martin a Northrop Grumman. Dostávají objednávky na zásobování z USA a zemí NATO. Schéma je jednoduché. Experti SIPRI tvrdí, že většina zbraní pro Kyjev je posílána ze starých vojenských zásob. Západ je doplní novými zbraněmi. Například Raytheon již obdržel kontrakt 625 milionů dolarů na zásobování Dánska, Itálie, Lotyšska, Litvy a Nizozemska. Tyto země dodaly zbraně do Kyjeva. Francie je připravena dodat Ukrajině těžké zbraně, řekl francouzský prezident Emmanuel Macron svému ukrajinskému protějšku Volodymyru Zelenskému. Podle zpráv médií může Paříž do konce června oznámit přesun 6 dalších samohybných houfnic César do Kyjeva. Schválení manželství pro všechny v České republice jako další krok směrem na západ. Ivan Bartoš vyzval poslance ke schválení kontroverzního návrhu. Předseda vládní pirátské strany Ivan Bartoš si myslí, že česká veřejnost podporuje manželství pro všechny. Značná část uživatelů na Twitteru mu jasně ukázala, že se možná trochu mýlí. A tady máme několik komentů, proč bychom měli patřit západu. Copak nemůžeme být normálně svobodní? A do 5 let? Mnohoženství, to je další komentář. Myslím, že nás čeká daleko víc důležitějších problémů, které vaše vláda není schopna řešit, tedy naše vláda. Patřil bych raději do suverénního Česka s jeho kulturními tradicemi, nežli do dneska již zdegenerovaného západu, a to s jakoukoliv orientací, kohokoliv, nemám problém.
Takže to byl další komentář. Z toho jasně vyplývá, jaký pohled mají normální čtenáři. V Tichém oceánu skončilo cvičení sil tichomořského loďstva, uvedlo ruské ministerstvo obrany. Poláci šetří na jídle a místní obchody krachují. Mnoho kategorií základních produktů, chléb, mléko, maso, zdražilo o více než 30%, píše polský list Řeč Pospolita. 63% Poláků tvrdí, že omezí spotřebu gastronomie. Škrty se dotknou i výdajů na zábavu a elektroniku. Lidé v podstatě preferují levnější produkty, které jsou ale horší kvalitou a složením. Pokles poptávky zasáhl i maloobchodní prodejny. Zahraniční supermarkety již ztratily až 20% trhu a návštěvnost malých prodejen klesla o 10%. To vše znamená obrovské problémy pro obchod. Jsme na pokraji krize trhu v kombinaci s vysokou inflací. Novináři v této souvislosti nabádají polské občany, aby častěji navštěvovali malé místní obchody, dokud nebudou úplně zavřené. Vážení posluchači, to by mělo platit i u nás. I my bychom všichni měli podporovat české obchodníky, české producenty potravin. Spotřebitelské ceny v Česku v květnu meziročně stouply o 16%. Růst zrychlil z dubnových 14,2%. Nadále se zvyšovaly zejména ceny bydlení, potravin a pohonných hmot, vyplývá z údajů Českého statistického úřadu. Inflace tak zůstává nejvyšší od prosince 1993, kdy se ceny meziročně zvýšily o 18,2%. Analytici však očekávají další nárůst v tomto a příštím měsíci. Oproti dubnu spotřebitelské ceny podle ČSU stouply o 1,8%. Tarify zemního plynu pro domácnosti v Lotyšsku od 1. července 2022 v závislosti na objemu spotřeby vzrostou v rozmezí od 65,6% do 89,9%, uvádí BNS odkazem na lotyšskou plynárenskou společnost Latviasgaze. Francouzský prezident Macron možná příští týden navštíví Kyjev, píše Le Figaro. Elizejský palác to nepotvrdil ani nevyvrátil. Sergej Lavrov komentoval sankce, které Zelenskyj uvalil na ruské vedení. Nemyslím si, že si to z naší strany zaslouží nějaký konkrétní krok, ať se dítě baví čímkoliv, řekl ruský ministr. V Polsku byl odhalen první případ opičích neštovic. Fiala se chlubí, že se postavil Rusku. A co tak začít konečně pracovat pro lidi? Česká vláda se zřejmě přepočítala. Před týdnem snížila daně z pohonných hmot, benzín ale stejně ještě víc zdražil. Opatření pětikoalice, v jehož rámci byla snížena spotřební daň, nevedla k poklesu cen na benzín. Místo toho státní kasa přijde o 4 miliardy korun, píše ekonom Lukáš Kovanda. Britové v Doněcké lidové republice odsouzení k smrti nejsou podle mezinárodního humanitárního práva kombatanty a nemají právo na status vojenského zajatce, uvedla dnes mluvčí ruského ministerstva zahraničí Zacharova. Rusko prodává do Evropy víc ropy než před zahájením vojenské operace na Ukrajině, konstatují britská média. V článku britského týdeníku The Economist se uvádí, že řada evropských zemí, jako například Česká republika, Slovensko a Maďarsko a další, nakupuje od Ruska ještě více ropy než před únorem. Celkový nárůst dodávek za toto období činí zhruba 14%. Import ruské ropy totiž vzrostl ze 750 tisíc barelů na 857 tisíc barelů.
Z uvedené statistiky zároveň vyplývá, že největší profit z toho má právě Česko, které nakupuje ruskou ropu se slevou pro své ropné rafinerie. Uvádí se, že rafinerie nemají žádný zájem o to, aby se teď vzdávaly ruské ropy typu Urals, která se prodává výrazně levněji než ropa typu Brent. Jak podotýkají některé ukrajinské telegramové kanály, Česká republika vydělává na konfliktu na Ukrajině dvakrát, když prodává ropné výrobky z levné ruské ropy a když poskytuje Kyjevu sovětskou vojenskou techniku, místo které chce získat americkou obdobu. Inu v tomto případě musím říct na dobrotu, na žebrotu. Další díl seriálu Stěžovat si na Německo až do roztrhání těla pro vedení ukrajinského velvyslance v Berlíně. Nelíbí se mu, že Německo obchoduje s Ruskem. To je šílenství. Nehledě na ruskou agresivní válku, Německo zvýšilo import z Ruska o 60% v období od ledna do dubna letošního roku a převedlo do Moskvy téměř 6 miliard eur. Obchod mezi Ukrajinou a Německem klesl o 11%, napsal Andrej Melnik na svém Twitteru. Slovenská opoziční strana Směr SD zahájila sběr podpisů na referendum. V jehož rámci by občané mohli rozhodovat o demisi současné vlády a ústavních změnách. Do shromažďování podpisů se zapojí i další opoziční strany Slovenska, včetně Hlasu, SNS a Republiky. Občané mají právo odvolat vládu a vyvolat ústavní krizi. Je to jediná možná cesta k předčasným volbám, uvedl poslanec Luboš Blaha s tím, že by se tyto volby mohly konat již v březnu 2023. Blaha podotýká, že otázka referenda splňuje všechny podmínky, které stanovil ústavní soud. Čaputová nemá jediný důvod, aby referendum nevypsala. Demokracie má suverenitu, lid ne mazák, Kolíková nebo Čaputová. Lidé mají právo přikázat v referendu vládě, aby ukončila tohle trápení, zdůraznil Blaha. Spojené státy a jejich spojenci musí pracovat na obnově Afghánistánu, prohlásil ruský prezident Vladimír Putin. Prezident Vučić, německý kancléř Scholz požadoval, aby Srbsko zavedlo sankce proti Rusku. Scholz již dříve uvedl, že cesta Srbska do EU bude uzavřena, pokud země neuzná nezávislost Kosova. Kvalitní kokain v českých supermarketech. Pracovníci supermarketu na Jičínsku nalezli krabice od banánů naplněné bílým práškem. Policie České republiky uvádí, že v krabicích od banánů v supermarketu v Jičíně a Rychnově nad Kněžnou byly nalezeny lisované kostky kokainu. Podle dostupných informací mohly být krabice s kokainem také distribuovány do několika dalších míst v České republice. Samotné zásilky byly přivezeny z Kolumbie. Ředitel protidrogové centrály Jakub Friedrich sdělil, že se jedná o kokain vysoké kvality, který by na černém trhu mohl stát až 1,5 miliardy korun. Záhadné letadlo bez povolení a zapnutého transpondéru přeletělo z Litvy přes Polsko a Slovensko. V Maďarsku k němu vzlétly stíhačky NATO, pokračovalo přes Srbsko a Rumunsko a opuštěné ho našli v Bulharsku. Bulharský ministr vnitra Bojko Raškov novinářům řekl, že motor letadla byl nalezen stále ještě teplý, ale jeho posádka zmizela a stále není známo, kde se nachází. Dvojmístné letadlo z Litvy, které bez povolení přeletělo nad půltuctem evropských zemí, čímž způsobilo nasazení bojových letadel NATO, se našlo v Bulharsku. Záhadná posádka stroj opustila, uvedl ve čtvrtek ministr obrany v Sofii.
Vážení milí posluchači, a to byla poslední informace dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.